Zdravím vás. Spolu s produkční společností The Company jsme si minule ukázali, jak nejlépe zadat poptávku na výrobu videa. Dnes už budeme točit. Ještě předtím ale musíme mít scénář. To není pouhá formalita, proč, to se dozvíte později. Scénář se píše tak, že stránku A4 rozdělíme v polovině na dva sloupce. Do levé poloviny scénáře chronologicky píšeme to, co se v obraze děje, to jest pohyb herce nebo kamery, rekvizity, efekty, jednoduše to, co divák vidí. Do pravé části píšeme schválený text, který divák slyší. Toto je ustálený způsob psaní scénářů. Můžeme také vytvořit storyboard, což je scénář opatřený názornými obrázky pro lepší vizualizaci. U videí, které zaznamenávají nějakou událost, například reportáž firemní akce, záznam přednášky a podobně, nelze vypracovat zcela přesný scénář. Nikdy totiž nevíte, co kdo přesně řekne nebo co zajímavého se přihodí. Pro takové natáčení vypracujeme alespoň časový harmonogram a seznam nezbytných záběrů, například VIP hosté, události, produkty, služby. Také produkci zadejte délku a kvalitu očekávaného videa. Pakliže potřebujete do své reportáže natáčet rozhovory s účastníky akce, doporučujeme využít služeb profesionálního zvukaře. Tak a můžeme točit. Je přímo žádoucí, abyste jako klienti zadavatele byli přítomní na natáčení. Nejenže získáváte přehled o tom, co se natočilo, ale protože natáčení je živý proces, během kterého je třeba dělat různá drobná rozhodnutí, ať už stylingu, výrazu herce, co smí nebo nesmí být vidět a podobně, musíte být se všemi detaily dokonale srozuměni. Jen pozor na velké experimenty. Natáčení je stroj, který se dává do běhu dávno před první klapkou a běží ještě dlouho po posledním stop od režiséra. Náhlý a nepřipravený požadavek klienta nebo změna ve scénáři udělaná na place může celé natáčení zastavit na několik hodin a tím jej výrazně prodražit. Takzvanými více náklady nebo původně dobrý koncept zcela zničit. Když jsou všechny záběry daných scén dotočené, putuje natočený materiál do postprodukce, ale o tom až příště. Budu se těšit.